Tak my víme samozřejmě, že Milan má svoji velkou kvalitu, ale nechceme zbytočně upozorňovať na některých hráčov, protože pak je to někdy kontraproduktivné, to znamená, budeme se taky stát jako manšaft, na manšaft Baníku a samozřejmě těch pár věcí, jak o těch silných stránkách, tak jisto o těch slabých stránkách Baníku si povíme v príprave a vlastně celý týden se na to chystáme. Předtím se dále čekat, že to asi bude taková rychlostní zkouška proti stopery, proti střední obránce, protože dá hlavu dolů a běží středem, jak to ukázal s Hradcem. Tak samozřejmě, že budeme si muset na to dát pozor, ale ve soutěži my samozřejmě máme vyšší, snažíme se samozřejmě kombinovat jako a už ty určité věci máme zažité, jak to bránit, takže já věřím tomu, že ta celá ta obrana si dokáže s tím poradit. Obecně paní není jenom Baroš, tak co říct tomu soupeři? Tak samozřejmě to Mostok, to je stále ještě o záchranu, to je snaží se zbírat samozřejmě body a je to momentálně skonsolidované mužstvo s dobrou organizací hry i s dobrým prechodem do útoku a pro nás bude důležité to, aby my se pokračovali v tom, co chceme hrát, to znamená prezentovat se vlastně vlastnou hrou a snažit se vlastně tou svojou kvalitou proti tomuto souperu vysadit. Podepisuje se ten dobrý start do jara na pohodě týmu, na tom, jak kluci pracují v tréninku, je tam takový, řekněme, všechno super? Tak mně se to ťažko hodnotí, protože vlastně celou sezónu jsme v pohodě. Takže ty hráči pracují a ani na podzim jsme nějak zvlášť velké výpadky nemali, takže pracují s chutí, samozřejmě pracujeme jako tým dobré, poďalšie snažíme se samozřejmě s těmi hráčmi pracovat individuálně, protože jsou to mladí hráči, aby se zlepšovali, ale samozřejmě tu pohodu cítit a já jsem rád, že zatím to nespadá do toho, že bychom začali něco podceňovat, to znamená, je tam koncentrace na tom tréninku a samozřejmě ta pohoda tam je. Aleš Karle, bude alespoň na lavice už nebo? Nebude. Potřebuje ještě po té rychlé pauze sice? Tak potřebuje samozřejmě, trénuje s mužstvom, ale je to také, že je to opatrnější, takže trénuje, já bych právě chcel, aby budoucí pátek už nastoupil v přípravném zápase a odohrál něco, takže to uvidím potom až po té repre pauze, jak na tom budeme.